Máte tedy pocit, že Václav Havel selhal? Dělal něco úplně špatně tehdy? Já se domnívám, že Václav Havel především není tou osobou, jak je mass media prezentován. Já mám opravdu velice vážné podezření, že pracuje pro ruskou vojenskou rozvědku GRU, jako většina ostatních revolucionářů. A to vypadá. No, přijďte, pane Cibulko, za prvé tady není, aby se mohl hájit, ale to je možná. Kdybyste řekl, že udělal spoustu věcí špatně, že je takový udělal, a makový. Udělal tak to všechno chápu, dobře tohle, pro zločince. Pro zločince udělal všechno dobře, jenom, není, ale pro slušné lidi neudělal nic. Není tohle přece jenom trošičku silná káva. Ne, to je pravda. Po 20 letech to vidí každý. Kromě novinářů. Když byste řekl, že udělal něco špatně, to je vaše svaté právo, ale u té ruské rozvědky, tak nevím. A kdo myslíte, že dělal 17. listopad? Studenti svrhli komunismus? Tak já. Pane redaktore.